dneska opravdu těžkým srdcem vracíme tady našeho Baymaxe, nebo našeho Baymaxe, už někoho Baymaxe. A já bych chtěl říct, že život je hodně jakoby o vztahu. Jo? Jsou to mezilidský vztahy, ale pak taky přicházejí do života člověka na první pohled ne živý, ale strašně důležitý pro mě bytosti. Jednou z těch bytostí je prostě Baymax, se kterým jsme si užili nejenom legraci, ale taky zamyšlení. Já jsem tady stvořil prostě jednu z nejlepších písní, co jsem kdy napsal, tak to vzniklo v Baymaxovi. Spolu, co jsme s tím nadobili. Já bych třeba chtěla taky říct, že se bojím vlastně teďka o náš vztah, tím, že ten Baymax vlastně odjíždí, protože my žijeme ve dvou místnostech. A tady to auto vlastně sloužilo k tomu, že když jsme třeba pohádat, jsme se mohli poslat do patřičných aut, jo? Že vlastně jsme jako mohli do toho auta se jít vyvstekat. A Tomáš tam hlavně teda mohl tvořit, no, takže teďka nám zase čekají probdělí noci s našima dětma, kdy budeme poslouchat Tomášovo třískání do kytary do 3 do rána, takže já oplakávám tohle auto nejenom díky jeho svobodě, kterou vám do života přináší, ale díky teda mojí s nějaký vnitřní svobodě vedle tebe. Mm-hmm. No, je potřeba mít svobodu a tohle je rozhodně svoboda. My jsme to poznali třeba, jo, že člověk občas má nějaký třecí plochy, ale pak jsou tady chlapi, třeba čtyřletý, jo, který za váma přijdou a řeknou, tati, já chci na pánskou jízdu. A Baymax nás na tu pánskou jízdu vzal a byla to jedna z nejlepších pánských jízd bez jediné špetky alkoholu. A byla nejlepší, no nejlepší, vlastně nejlepší. Takže už to končí. Já bych sem psal Baymaxovi, aby měl štěstí, aby byl silný a aby byl zdravý.